Ahoj, v následujícím videu bychom si ukázali něco o mobilní návštěvnosti a potom se pustíme do nejpoužívanějšího reportu, který v Google Analytics najdete, což je zdroj a médium. Tenhle ten report, my si v něm teda vysvětlíme, co to je ten zdroj, co to je to médium a uvidíte, že tenhle ten report, bude tu tabulku, si vlastně potom můžete přetvořit na jakoukoliv tabulku budete chtít. S tím se pojí pojmy primární a sekundární dimenze, zase zní to strašně odborně, ale uvidíte, jsou to úplně jednoduchý pojmy, jenom si to prostě tak nazvaný složitě. Takže teďkon se vlastně dostaneme do reportu, kde asi budete trávit, řekněme, 90% svého veškerého času v Google Analytics, pokud je budete používat a budete si chtít vyhodnotit nějakou svou aktivitu nebo aktivitu svých stránek nebo najít nějaký problém na vašich stránkách. Takže pojďme na to a ukážeme si tenhle ten jeden z nejdůležitějších reportů, který v Google Analytics vůbec najdeme. Takže pojďme na to.